Ve vlnách. Jmenuje se to Já a kivadlo, ale... Já? No já jsem vzal... Samozřejmě já jsem dětská forma kivadla, takže jsem to pokám udělal. OK, dámy a páni, Richardový princip tejto hry skutočne nemusím vysvetľovať, čiže môžeme si myslím začať. Začína sa Richardová party! Někdo
kdo takhle vypadá, má barát. To sundám teďka, no? No jasně, že jako jsi v místnosti, tak klobou dolů. Si z tohohle si z toho můžu dělat přívěs. Já vím, to možná seš. Naďa Rubánková. Jak z toho? Jsem s tebou nemluvil, já mluvil s ním. Aha. Takže neříkal ty o mně, že jsem Naďa Rubánková, jo? S tebou jsem nemluvil, já mluvil s ním. Dobrý, tak jo, tak jestli s ním, tak je to v pohodě. Jak to víš, že se mi ztratily trenky a fusekla? Byl jsem u toho. Ty jsi ukrad? Ne. Ty mi lezeš do šatníku? Ne, oni přišli za mnou. Takže jste... Takže ponožky se nazuly do bot, slipy si vzali taky boty nebo trenky a vyrazili za tebou, jo? Ne, to přinesla tam ta holka. Holka ti nosí moje slipy a moje ponožky? No. Co to je za svině? No to já nevím. Já jsem na ní koukal. To tam leteš jako? To ty jsi za svině? Jako? Tak na ně máme stejný názor. Jako který je rok? Kde to žiješ? Nemáš tu štičku nebo co? Ty jsi z minulosti. Ze současnosti. A budeš? Já dělám z budoucnosti minulost. Z budoucnosti minulost. Já dělám z budoucnosti zbožný přání. Deptám se tebe, ty děláš z budoucnosti minulost. Ty jsi nějaký vizionář? Pomatenej, bohle vizionář. Jsem věcně jenom vizionář. Jenom vizionář. Takže ty vidíš do budoucnosti? No. Kterou převrátíš na minulost, no. A ta minulost je jasná, která se stane, protože v budoucnosti to bude asi tak jako v minulosti, protože to nemůže být jinak, protože je to propojené. Děláš tam nechytý, jo? A mě tohle neplatí. Takže tebe nezajímají odborní názory? Ne. To by je jedno, co ti lidi říkají. To já jsem mimochodem taky tohle. Ty jsi taky budoucnost a minulost? Ne, že jsem taky vizionář. Visionář. To? Si asi úplně nerozumíme. Jak to? No, visionář nic není. Visionář jsem já. Já to nemůžu na to přistoupit, že furt nevím, co seš. No. Já jsem to taky nepochytal teďka. Ty něco chytáš. No, dá se jo. No. Děkuju. Ty jsi něco chyt? Nikdy? Chyt jsem slinu, jak se říká. Takže seš něco odlíbání. Můžu tě políbit? Můžeš. Vejde se mi do tebe jazyk? Myslím, že ne, člověče. Ale zkoušel jsi to. Už jsem nebyl doma, tu vím. Takže, ty nejsi doma a já do tebe strkám jazyk? Ne, jednou jsi to udělal. Strčil jsem do tebe i prsty. Jo. Vyjde se mi do tebe i noha. Ne. Prsty nevadí, noha je moc. Vadí i prsty. Když bych si vzal ostrý nožík, sirku udělal do špičky,
zarazený do tebe, vypadne z tebe nebo ne? Se nechám líbit, to ti zdrhnu. Takže máš nohy. No. Když bych ti uříznul nohy, no, a vrátil se k tý srdce. Stejně tě zdrhnu. Chodíš po rukách? Nemám ruce, nemám nohy. To byl takový fór, jako. To my máme takovýhle fór. Tady nazdar, chodíš po rukách. Jo. Mám nohy na ramena, tak nejde. Se potkáme s rukama, když jedeme třeba s karavanama někam, víš? Ty jsi trem nějaký? No, no. Když pojedu na trem, tak mě musíš jít automa vyhodit mě na brdech, páči jinak nikdy neuvidím. Když pojedeš na trem, tak se uvidíme možná. Zastav se na baráku někdy. Je, to mám se rád, děkuju. Zase se nechčeš chtít. Ty piješ? Tak jako měl bych to omezit, no. Dělá ti to problémy pití? Už jo, už jo. A ty bys toho chtěl nechat? Čeho? To? Pití. Nechtěl, ale prostě dělá mi to problémy, no. Dělá to třeba problémy takový, že nemůžeš třeba ani jít? No to pak ne, no. Já taky teda nemusím. Ty chodíš po rukách, když jsi v pohodě. Ne, ale tak jako, že taky, jako když to přepísknu prostě. Jako jsem napětej, tyhle, víš. Jak na vás působí alkohol? Jsem se třeba ve metr zatáčce, tyhle. Špatně. Já nesmím pít vůbec. A musím být suchej, totálně. Tak to já si nemůžu dovolit. Co si nemůžeš dovolit? Být totálně suchý. Ty jsi volka? Myslím, že ne. Ale nejsi si jistý. Ona se to moc nelíbí. Takže vy jste nějaká skupina, která se bráníte tomu být holka. No, my se nebráníme. Ale tak jako nemluví se o tom v naší komunitě. Ty máte komunitu nějakou? Jo. Prostě nějaký hovada máte kruže? Hovada je silný slovo. Ty vole, hovada, tak nesnáším. Co ty psí živníci? Hovno to umí, rozumíš? Ty vole, přiletí. Co to je? Jako tomuhle se říká práce, tomuhle? Jako řemeslo mizí prostě. Ty jsi řemeslník. No jasně. Já jsem dělal střihováka. Skakoval jsem. Taky jsem chtěl dělat na tom DHL a ty messengery. Jako. No. Ty pohybuješ předmětama. No, no. Na něco se podíváš a změníš místo pobytu toho předmětu a změní a dokážeš ho přenést. No, oni to zbourají do té doby. Jsi jako úplně na piču, to je zase. Já se třeba hodně dlouho budu dívat jako třeba na Rage. Ano. Tak podle mě ho najdu kůlny někde. Ty jsi nějaký upozorňovátko na zapomenutý věci. Já jsem spíš jako zapomenutý. Takže tebe někdo nikde nechal. No. A já tě mám najít. Rodiče. Rodiče, ty máš rodiče. Buď dva táty, nebo dvě mámy, nebo tátu. To si můžeš vybrat? Nemůžu. Jsi mnohoživelník. Mnohoživelník, přesně. Jako mnoho. Ty jsi porodil? Jo, porodil jsem se. Ty krávo, gratuluju. A vy ne, vy jste se vyskyt, nebo? Vyskyt, on se vyskyt a já jsem se porodil. A vy jste... Já jsem se vyskyt v Podolí. V Podolí? No. Ty vole, Podolí, promiň, tak to bych někdy chtěl vidět. Jo. No já tě nebo, já tam jednou dojel na Messengerovi. Velmi láker, Richard. Jak vidíš, tak ne. Tebe, když hodím do vody.
klasických otázek. Když tě hodím do vody ze třetího patra. Ne, když tě hodím do vody normálně běžnou, průběžnou silou. Nechám tě v té vodě, dejme tomu čtvrt hodiny. Ta otázka je pro vás, pro všechny. Ty se nějakým způsobem nasákneš a potopíš se a pak já, když tě vyndám, budeš pořád mokrý, nebo tě vyndám suchý? Promiňte, když se trochu ptáte, jako že někdo od nás už na vás zamakal. Vy jste i tvé test. Ty král. Vy jste mi to viděl z té vody, vy na vás je z té vody. Já jsem se tady dozvěděl jednu jako věc a jsem neposlouchal. Co jste se ptal? Mě to taky nedocvaklo jako. Já asi budu mokrvej, no. Mokrej? No. Já vás vydám jako mokrýho. No. Vyždím u vás. To na vás ne, na pět... Ne, to ždímat ne. To, ne, ždímat ne. A vůbec jako se ždímat nemusíte, myslím, no. No třeba. Já to podržím, jako, to je otázka. Vy nasáváte tekutiny. Od hodiny, jako trošku si cutnu, samozřejmě. Fakt jo, Zeman. Zeman ne. Ne. Ne, ne, ne. Když vás hodím Zemanovi, kolem nohou, zakopne nebo nedá? Možná, že zakopne. 90 na 10 nebo? Možná, že mě otevře tlamu. Vy jste něco s tlamou. Tak jako a já... Že se třeba zakousnu a pak spolu půjdeme třeba jako se podívat na klenoty, jako. Hochu, to jsem taky jednou zkusil Zemana. Já myslel, že chcí. Vy jste se nepohodli. No, jako to bylo moc, myslím. On vás nemá rád. Ale ne, tyvo, já se bál, že někdo škrtne a vybuchnu. Vy jste něco zápalnýho. No to nejsem normálně, takhle jsem si připadal jak petarda, opravdu. Takže v ruce, takže vás musí mít v ruce odborník. V ruce ne, to je blbý. V puse? V puse taky ne, já jsem nejraději. A kde kurva podpaždí, vole? Podpaždí není blbý, nejraději. Vy jste v podpaždí. Já jako nejradši musím říct, jsem jako mezi špekama. Pěkně, klídeček, rozumíš? Takže mezi... Inkognito, rozumíš? Jsi schovanej, vole. Málo kdo na tebe narazí, děláš si svoji práci, že jo? Nemusíš to přehánět, jenom tak prostě... Kurva, nevím, co je mezi dvouma čuntama, ty vole. Si to extra užili. To nevím. Když se vyšlukuju, změním barvu. Určitě. Dobře, zůstaneme u toho. Když tě típnu, ale bude tě to bolet. No to jo. Jseš něco živýho, organickýho? No, organickýho. Jseš z masa a kostí? Jo, takhle když mě prdnete pytel, tak mě to nevadí, jako. Já ti musím prdnout pytel. No nemusíte, proč by se mi prdal pytel? Jsi pornoherec. Nejsem. Ty jsi já. Když to jako vemu jako přirovnání jako k Míšovi Suchánkovi, tak vlastně jsem trochu ty, jo. Když
Krištovi Šmíšovi Suchánkovi, no. Tak seš něco jako já. Halo. Celoživotní jakoby ty. Průse. Ne, průse. Když tě má Míša Suchánek, no. Drbe si tě. Já jsem se viděl jednou s panem Suchánkem, no to bylo, tyhle. Svěděl jsi ho? No svěděl, ale to se jel málem do nemocnice hnedka. Já teda takhle, já jsem se snažil samozřejmě z toho trochu i kroutit, jo, ale jako, nešlo to. Jsi ještě co kroutícího, kroutítko, kroutidlo, krucipísek, takový jakoby věc ze závita. Jsi něco kroutícího, krucipísek, krucipísek. Já vždycky kroutící, krucipísek, krucipísek. Krutí brko takový jako. Dělej. Já si to budu hodit asi. Ty házíš závodně? Neházím, a půjdu si to hodit někde, jsem slyšel, že právě byl program, tak asi. Ty si to házíš, když je program? Když skončí program, tak většinou nevím, že si to půjdu hodit, no. Ty jsi divák. Divák co? Divák. Divák čeho? Nějakého programu, který si to pak jde hodit, já nevím. No já to slyším, jako že to dojede. Tebe něco dojede a pak si to hodíš. Mně to nedojede, to jim to dojede, jako to vydají a pak si to dohodí s nima, no. Tu se kladná s nějakýma trencinama. Co kurva komu dojede, ty vole? Co tě dojede, ty vole? Já ho dojedu. Tato. Vole, ani nevím, že jezdíš, ty vole. Ale to ti musím říct, co? Já jsem jel do Meky. Ne, jako do Brna, na Grand Prix, jako víš. Na ten okruh. Abraham! No, ty vole, dá se to tak říct. Hele, ne, to už je díl před 10 lety. Jo. Před 10 lety si jel do Meky? No, do Brna, jako. Mekrych. Před 10 lety si jel do Brna? No, no. Už budu v Mirku. Vole, kdo by jezdil do Brna, ty vole? Já jsem se jel podívat na závody. A jaký to tam bylo? No, já jsem dojel do Mirošovic. Jseš debil, vole. Jo? Tak do Mirošovic, vole. Ty jedeš do Brna a skončíš v Mirošovicí? Já jsem dělal maximum. Jseš hovado nějaký, vole, ten nedojede do Brna? Nesnáším hovada. To kurva vím! Napálil, ty vole, ne. Kdo to napálí v Mirošovicích, tam je rovina, ty vole. Tak se to napálil. Ty, já vás jednou věděl, jak jste to napálil. To bylo parádní, ty. Ty seš, ty vole, první duben a prý, že furt někoho napaluješ? Ne, jakože jsem to vole, to rozjel na plný kůl. No, to jsem viděl. To byl krásnej týden vás takhle vidět. Ty vole, já koukám na jednou televizi, vole, já nevím, kdo by týden byl v Mirošovicích posraných, vole. Musím jezdit pomalu, abych si neusekal bráku věci, ty vole. V televizi sedačku, ty vole, aby mě to zatáčku, ty vole, všechno jde na bok, ty vole. Máte složičko? Mám. Já nemám připojení na vodu. Jsem blízko! Blízko Mirošovic, jo? Jsi závodník! No. Rosy! Rosu nesnáším, jo? Tebe se nikdo neptá! Je to skoro hotový, jo? Ještě mě rosa, ale to nesklidějí, že jo? Ha! Šňůra na prádlo! Sušič na prádlo! Pradelní! Ty jsi dobrý kvůr. Pradlená! Ty jsi taky... Ty do prdele! Ty jsi taky dobrý kolík, pan. Stán! Ten jsem jednou dělal a to jsem fakt, to jsem měl co dělat. To jsem co jsi dělal? Stán? Ano, to jsem ale fakt neudržel, jo. To velký ač. Tyč, od stanu! Bydlo! To ještě nikoho nenapadlo, že jo, tyč. Seš v úrovni přímky.
jsi přímku. Já jsem jako kolmej, jako na přímku v podstatě. Tohle to je přímka. To já jsem v podstatě kolmej. Já takže vám do toho skáču. Mně se líbí, jak jste se do toho zakousli. To chcete vyřešit. To je dobrý. Je to dobrý. Já když se zakousnu do teren, jak tam držím. Pokud nefoukám, že jo. Čárka na slipe? To už tam není, to už je jako... Vypraný! Je... Pračka! No ne, pračka to je... Seš příbuznej pračky! Ne, to je velmi... Mikrovlnka! Příbuznej pračky. Já půjdu do Francie! Armstrong! Ty taky nesnáším, žádný kleště. Nářadí, se nesnášíš kleště? Ne. Šňůrka. Provázek. No, to je provázek je dobrý. Držátko tenký. Tenký držátko. S korálkem na konci. No, korálek nemá. Venušiny kuličky, vole. Úplná jako blbost v podstatě. Blbost, to vy, vole, provázek, šňůra. Dvě dřívka. Vlasec. Dvě dřívka prostě, ale jako... Dvě dřívka. A malá pružinka. Jako... Malá pružinka a dvě dřívka. Piska, vole! Pětibarevka! Je to suchý! Je to suchý, vole! Můžete mě sušák na bráno! Suchý to je, můžete mě... Posilovací stroj, vole, spružit toho dvěma dřívkama! Nic takového není! Nechci vysvětlit do toho agresivního kolíka, prosím vás, ano. Jaký kolík? To má hlavně rok výroby, vole, kolík, kolík, fajnový kolík, ty nevíš, co je, že ne? Regulační kolík. Kolík, já nevím. Stanovej kolík! Stanovej kolík. O to nevím. Kolík, kolíček! No? Kovat, kolik kolíčku? Já jenom kolba. Celý kočíček kolíčku. Košíček kolíčku, no. Sada kolíčku. Jsem tady úplně sám. Jako. Sám. Opuštěný kolík, no. Kolíček. Kolíček úplně opuštěný. Jo, tak to já se taky udám, já jsem kleště. Kolíček na prádlo. Kleště, já jsem šrek. Ty jsi šrek? Ty jsi šrek? Jasně, ten karavan byl to na to došlo. Já jsem si myslel, jsi fakt nějaký. Ale jsme si zahrát, totiž. To je Santa. Co ti vyslal pytel? Ne, koukáme, jestli se tam něco udělá. Jo, je to čistý, tak já jsem zdravej asi už. Ty jsi ten doktorův vím, vole. Tebe používají doktoři, když ti zjistí, jestli jsi zdravý a máš zdravou stolici. Ty jsi doktorův prst. To se zjišťuje doktorovým prstem, jestli má člověk zdravou stolici. Nevím, jak to takhle, jako... Ne, takhle, nevím, jak to pozná, ale doktor vždycky to pozná. Ty jsi ještě co z celnice? Z celnice? Z celnice? Celnice, vole! Já jsem tě slyšel, co bych dělal na celnici, ty vole. Ty jsi na celnici. Jako já jsem kdekoliv, no. Já byl na finančním úřadě. Ve Stromovce jsem se byl podívat, na Václaváku jsem jednou byl, ale to byl takový černoch, to musím říct, to mě úplně nemonělo. Já jako nejsem rasista, ale nevím, ale tohle není úplně žálek mého čaje. Pak jsem byl v Klánovickém lese, tam to bylo dobrý, tam jsem byl dlouho.
Ty seš, vole, nějaká mapa, vole? Ne, ale vím hodně, já si chtěl něco vědět, můžu ti říct. Co koukáš, ptej se, máš to uhodnout, ty vole. Vole, já už jsem se na všecko zeptal. Jo. A když ty nejsi schopnej říct o sobě, ty vole, kdo jsi? Jakože to mám říct a pak... To ne říct, vole, naznačit. Jsem říkal, jsem kleště. S pytlem, vole. Cože? Kleště s pytlem. Jsi jaký pytlo kleště, vole. Nejdřív ne. Nejdřív jsem jenom kleště. Kastrovací nářadí. No, jako ne, no. Seš, když se... Já si tě vemu. Říznu se. Tebou. Nebo se vy... Hele... Ty ne... ty mě vykleštíš. Takhle, nemusíš si mě brát, já si tě najdu. V tom případě seš, ty vole, vím. Jo? Nemoc, taková pytlová nemoc. Já... Syfilis. Hele, já to do toho pytle nedělám rád. Ty to neděláš rád do pytle. Ne, ne, páč, to je jako to, no, to ne, nebych to tady nezměnil. Ty to děláš radši ven z pytle. Ne, jsem říkal mezi špekama, já to mám nejradši. Mezi špekama. Pak na zádech, to je parádní, jo. A pak teda musím říct, co je výborný, to je ten čau čau. A šarpej, to je lahoda. Tam mi měli piknik, ty vole. Měl jsem tě, ty vole. A strašně mi jsem to málem odsral zdravotně. V šestý třídě si mě měl. Klíště, ano! To mě Michal prozradil až teďka při tý hře o tom, že jsi v šestý třídě měl klíště. V tom případě to vlastně hádáš celý hrozně dobře. Bolej by ne, když jsem sedmý. Ježiš, co? Co? Zopakovat tu otázku, že keď hodím do vody a ty čo to je... Ja úplne celkom nerozumiem, že čo si sa chcel vlastne dozvedieť. Ja som sa bál, že mne sa zeptali, z toho hodím, za dlho sa vrátiš. Co vlastne nezbylo? Co to zbylo? No, tyva, to by byla doba, tyvo. Stále prekvapíš ešte týmto, to som tak, to úplne neuvažil. Protože já to chci přijít, ne? Čak já viem, ale... Já nechcem to tady skončil, jakože neuvažil. Ale kdybych neřekl, že jsem Šrek, ty jsi slyšel blbě. No, no, no. Jsi slyšel Šnek, ty vole. Já slyšel Šnek? No. Tak jsme tu, ještě hráme tuto hru, já si myslím ještě. Ne, to už by dávno, to by bylo uho. To je jenom kousek, lebo Šrek a Šnekovi, vole, to je kousek. OK. Jo, Rožkolíku ke kolíčku to taky byla poměrně oklika, myslím říct. To jsme projeli snad všechny slova na světě. Ale není, ale ne, tak je váš kudu. Lahev, pítel, samoobsluha. Jako zavede, ty vole, no tak jako... Jdeš po intuici, ty vole, jdeš po stopě jako ohaz, ty vole, jako to nevypočíš, ty vole. Jenže vy vole furt za sebou vole házíte peps, ty vole, bo chodíte vodou, tak to jsme se měla uhodnout, vole, jako. A bylo vyvinu taky vhádáčky čich, ty vole, ale prostě nemůžou používat s váma, vole. Ty už máš taky po sobě asi postý, ty vole, medvědí hlavu do prdele, vole. Ta medvědí hlava byla výborná. To vyzeralo presně, jak klíště má snad na fouklou prdel, ty vole, a ne pytel nebo hlavu. No ale tu hlavu, ta zůstane v koži, to má presné právě, že víš, ta si zůstane v koži. A jasně, ty mu zase nadržuješ, vole, ale to je jedno, vole, ale já jsem v té pozici. Víte, co uděláme jindy, vole, já budu hrát nějakou postavu nebo něco, cokoliv a vy si, nebo oni si to budou hrát. Ale ty to ne? Počkej, tak to můžeme zkusit klidně dělat no. Nějakou postavu a my to... Asi jich nemusíte ani strážit, lebo... To tady budeme, vole, do tří do noci, vole. Co máme teda za základ toho?